A já jsem Maki a vítám vás dneska zase u naší série Ven Maki Craft s Vendou. Jo, čus. Já myslím, že se ty byla hned pozdraví, škurva. Tak ještě jednou. Dobře. A já jsem Maki a vítám vás dneska zase u naší společné série s Ven Maki Craft s Vendou. Čus. A pro dnešek máme v plánu si koupit menší stavu pro naší bohyni. Ano. A jdu si to koupit, protože mám na to a je krásných 12 hodin a můžem si to koupit. Je to tohle, jo, já potřebuji ještě dřevo. Tak nic, jdu si ještě pro dřevo. My máme dřevo dole, co? Jo. Ne, počkej, já mám dřevo u sebe. já jsem taky, posekala. Ještě, když mám taky nějaký, jestli chceš. Tajku, mám to. Oh, a jak je to velký? Dost velký. Jako fakt? Jako fakt. Fakt je to obří. Chceš to vidět? Ne, je to něco jako ta stavba teďka nahoře, co máme. Tak kouka. Koukni se na to. Oh, okej. Okay. Mm. A kam to dáme? Mně by se to celkem, nevím proč, ale líbilo by se mi to tady ve vodě. Ale jako na féra, proč ne? Můžeme to dát klidně do vody. Jenom, no, počkej. Jo, no. No, jako by dalo by se to dát do vody, jenže já se bojím, že by to se to zalilo. Jo, jasný, tak nic, tak vymyslíme nový místo. No, to je takový jediný, že se jako toho bojím, ale... Jo, jako máš pravdu, bylo by to, i když počkej, já možná vím, kam by se to mohli dát. Ano. Co takhle, kdyby se to dali sem? No, teďka jsem taky o tom, jako jsem sem běhala. Počkej, pravým tlačítkem to takhle tady nechám. To by vůbec nevypadalo špatně, takhle, kdyby jakoby to... Jakoby v tom, jakoby udělaný? No. Tak jo, Vendo, tak to postav. No, jako koukám tady na to, takže doufám, že to takhle bude OK, ještě to ještě potom si sami nějak... No, když tak, hele, tady to když tak doděláme tu trávu tady, ten blok, jakoby prostě tu jednu stranu. Jo, to asi jo. Uvidíme, no. Proč tohle to neroste? Shrub. Já... A mě by zajímalo, proč se mi tady změnila tato tráva. Ona se změnila? No, když je tmavá, vidíš to? Jestli ty náhodou si tady neudělal jiný biom? Jako myslíš díky těm stromům? Jo. Je to dost možný. A jako fakt to tak vypadá, že jste úplně udělal jiný biom, no. No, nevadí. nevadí. Tak jo, Vendo, postav to. Jo, už jsem se no, že jako spadnu. Já už to postavil. Já už jenom teďka čekám na toho chlápka, až on to teda teďko dáně udělá. Musíme teďko prostě zase jenom chvilku čekat, prostě on to počkáme. Zase bude teďko dělat jakou dobu. Jinak lidi, asi bychom možná mohli i pomalu začít kopat tam v tom našem dolu, který vlastně už máme druhej, že jo? Jo, já mám kladívko. Jo, a počkat, ještě rostliny zasadit. No jo, my bychom možná mohli něco se zasejít. A víš, co mi napadlo? Ano. Potom bychom, až já nevím, za jak dlouho teda jako budeme mít nějak jako další ty další stavby tady nebo takhle, no. Ale mohli bychom si nějak zvelebit tady tohleto místo. Tady takhle, aby tady nebylo jako plácek ničeho, takže bychom si tady mohli nějak udělat. Jako. Se ti to jako nelíbí, jo? A tak jako neříkám, že nelíbí, ale je to takový plácek, kde nic není. Takový o ničem. Tě. Víš? Tak během toho, než on to postaví, že mu to bude trvat dlouho, tak jdem do dolů. Tak jo, a počkej, máš kladivo? Ne. Jo, vlastně tam je ten portál. Já to zapomněla. A jen to si ho koupit. Bych si koupit kladivo, Maki? Ne, on už má zavříno. Yeah. On má do 4? Jo. Před chvilku. Takhle, tak jdem spát, pojď. Tak tam doběhni. No je, on je vlastně daleko. Myslím, že bych musel pořídit nějakou jednu postel, která bude takhle blízko, viď? Taky no. To rozpoložený na každém kroku bude postel. Právě, jako to by bylo nejlepší. Jako, a nebo kdybychom si nosili prostě s sebou postel. To by nám zavázalo v inventář. Ale on nestaví. Bylo by to fajn. Jo, staví. Jo, on si to tady dodělává. Jo, on staví ještě pod, on tady bude asi dávat pak dolů. Ukáž, počkej, já se na to vykouknu taky, ty chci taky vidět. Vidíš? A jo, on to tady cí jako, no jo, tak to bude zajímavý, jako rozhodně se dívím. Hlavně mě hodně zajímá, co nám vyroste hned potom. Jo, vyroste, co říkám, co budeme moct stát potom, takhle. Protože... Nip, nemej mi to. To jsem chtěl najíst jenom. Jo, jasně. A možná to prodat. No, prodám to. Já taky, ale potřebuji se taky najíst. No, takže tak. Jo, jinak, to mi jak napadlo? No. Maki,
máš, určitě máš dostatek peněz, a to já tomu věřím, že to máš dostatek peněz. Na co? Až bude, kolik je teďko, dneska je Tuesday, takže jo, o 9 má otevří, no, za 2 minuty se to otevře. Mohli bychom si možná dneska koupit kola, co ty na to? Kola? Můžeme. Kolo stojí sovku. Jo, slepice ti hladověj. Ajajajajaj. Počkej, postaráme se tady o zombíky. Mě fakt napadlo, že bychom fakt mohli koupit kola, protože ty kola jsou strašně... Jo, aj krávy ti tady. Jednoduchý. Tak tím tady výživu. Pozor, Makiel. Oj, tady jak se nás utočí, víš? Hodím. Mám takový dojem, že naše ovečka za chviličku už bude taky to. Za chviličku už bude moc... Chlupatá. ...bejt ostříhaná. Chlupatá bude. Chlupatá seš ty. Nejsem. Hele, nejde to ještě furt. Co nejde? Jí ostříhat. No tak běž koupit sazenice. Ještě nejde 9. Aha. A pak si půjdem koupit ty kola. Nejdřív půjdem do dolu. Já chci kola. No tak, dobře. Tak dojedeme na kolech do dolu, ne? Po schodek. Ano. Po schodek. Benda a jeho logika. Ano, přesně tak. Tak jo, takže co koupíme? Co chceš, abych koupil? Máme teda 10 dnů do zimy. Jo, já jsem zvědavý, co bude v zimě, jak to bude vypadat. Nic neporoste. No. Nevím, něco prostě, abys to měl na 10 dnů, no. Právě, no. Takže... Když to bude víc jak 10 dnů, tak to nekupuju, jasný. No samozřejmě. Tak, už máme 9 hodin. Kde máme tu holku? Tady ta Jenny to prodává, myslím si, jo. Takže, eggplant můžeme koupit, ale to už mi přijde zbytečnost, to ne. Karot, to určitě vezmem, a sweet potato. No to už to máme zase, tak... Já koupím dvakrát ty sweet, teda ty karotky. Aka. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, jo, mám jich 8. Co jsem chtěla? Jo, já chci vlastně si koupit ten hemr. Jo, a karotky jsou vlastně v podstatě dobrý v tom, že v podstatě dávají docela dost peněz. Ano. Co to bylo za ano a povzdechnutí? To bylo na tebe ano a vzdychala jsem kvůli tomu, že ještě 10 minut. Jo, takhle. Si pak říkám, co to tam vzdychá. No, je. Tak jo, ještě bys to mohla zalejit, jestli chceš. Už jsem to zalila. No, nezalila. No to tvoje ne. No právě. To si zalej sám. Ne, to máš zalejit ty. Už mám hemradu do toho. Ne, počkej na mě. Jseš pomalej. Pojď mi pomoct, radši. Vždyť jsem ti zalejvala. Málo. Ale houby, zalila jsem toho víc než ty. Ne. Jo. Zalila si jenom 3 políčka, já zalejvám 2, no. No. Venda a počítání, chápu. Pšt. Já jak si umírám na to, že nemám vodu. Nemilé. To je opravdu nemilé, takže se radši ještě napiju a... Jo, jdu za tebou teda, jo? Jo. Jdeme rychle do dolu. Počkej, nepostavil to už? Ne, furt ještě staví. Jo, já jsem zapomněla, že tam ještě něco stavíme. On to furt staví, degeš. Hrozně dlouho mu to trvá, to je hrozný. Jseš tam? Junk or... Už tam seš, jo? Ano. Já jdu za tebou. Dobrý den. Mě by zajímalo, jestli se tady třeba budou spawnout i další věci, třeba... No ne, asi jo, podle mě čím dál seš dole, tak máš větší věci, lepší. Tady je ten kopr, ten verem. To potom musíme zjistit, k čemu tenhle ten koprnout je. No tak asi všechno, k čemu je. No, jakoby jo, no. Já vím, že tady... A mé nahoře, si všimni, nahoře no. Ti jedou procenta, jak už hodně máš zničeno. Aha, jo. A jo. A počkej, tady jak se to jmenuje, ten junk ore, mám dojem, že za to si můžeme upgradeovat ty zbraně. Oh, jdem dolů. Ne. Uhni. Ty uhni. Já jdu první. Ne. Jseš potvora. No, nevadí. Prostě jsem tam dřív. Jakože tam ne, aby byla prostě tam taky dřív, ne? Cože? To musíš umět. Bože. Ano. To nejseš ty. Ale jsem. Ne. Nikdy. Ale houby. Nemáš úplně dolů, nebo kam až jdeme úplně? Já nevím, já bych asi skopla nejvíc ten, jestli tady je, není. Ber i ten, tady to ten junk ore, nebo jak se to jmenuje. Já už mám 13. No, 14. Já mám 14, no, ale i tak to beru. Třeba toho budeme potřebovat hodně. V
Třeba jo. To potom zjistíme u toho blacksmitha. On to tam prý může upgradeovat nějak. Jasně, tady nic není. Počkej, jdem dál. Dobrý, ne. Čemu, jak se tam cpe do toho? No jo, no, mám velkou prdel. Máš, no. Tak, zničíme tohle. A se mi hrozně líbí, jak to všechno na sebe navazuje, že tohle tady vykopeš něco v tomhle a máš to někde jinde zase použít. Co? Je to fajn. Máš jo, točky? Jo, tak to myslíš, cože? Máš točky? No, mám. Tak to pojď osvětlovat. Dívám se, že se tady ještě nic nespawnulo. No, za chviličku tady budeš mít ty ptáky, nebo ty slepice, co tady budou na tebe útočit. Jo, jak jsi říkal, no, tmavá černá slepice. Já se musím napít. Hele, vít, co to je? Ukáž. Ha, tady jsem dostal vít nějakej. Čuč. No, je to jenom tráva? Je to jenom vypadá tráva, to jako co tráva, děláš? No. Já jsem si říkal, jako jestli na dobu, či to tráva jako tráva? No, je to jako tráva. Jiná tráva. Bože, no, to jsou tak... je to vážně divný. Jsi říkal, že tady slyšíš už nějakou slepici, jo? No, slyšel jsem jí, ale furt nic. Jsi si slyšel blbě. No, ty jí neslyšíš? Ne, já tak slyším to bude ještě pod náma. Já slyším svoje kroky jenom. Tak, běž dolů. Šup, počkej, jde díra. Tam je díra. Běž dolů, běž první schválně, až na to na tebe bude to útočit, tak tě nebudu chránit. Slyším slepici. Tady je, hele. Vane, po mně, ale. Maki. Ano. Zapí. Zap to. Zap to. Počkej, tady je víc. Ajaj. Co to je? Slepice. To není slepice, to je malej vrabec. Aha. Nebo, tak má... Kdy to skoro není vidět. No právě v té tmě ne, no. Já jsem tady měl úplně tmu a útočilo to na mě. Ale i tak jako je to docela zajímavý. Bylo by hustý, kdybychom našli nějaký třeba, jakože by tady měli nějaký hnízdo nebo takhle. No, to nechtěj. Proč? Teď kus na tebe se běhne takový ne, to, že bychom je pěstovali. Což na porážku. Že bychom je pěstovali na porážku. To je vlastně pravda. Bychom měli aspoň co jíst. Ale už mám zase všechny srdíčka. Já taky najednou. Hej, co to je? Nevím, lidi, nám se na ně přidávají všechny srdíčka a pak zase třeba tři chybějí. No a to se mi právě stalo, že si mi prostě najednou přidali všechny a mě úplně totálně všechno a najednou právě minulý díl, co jsme natočili, tak se mi najednou všechny odebrali a měl jsem prostě o tři mín. Já zase už mám to. Už mám jenom posledních pět torček. Nevadí. Aaaa, slepice. Už zase? Jo. Tyjo, ale co jsem to dostala z ní? Dostala? Počkej, zabijím. Dark chicken. Co jsi to dostala? Nevím, počkej, jdu to osvětlit nejdřív, pak ti to ukážu. Dobře. To jsou docela zvědavej, počkej, tady dostaneme ještě nějaký bonusy, tyjo. Je, pozor, je tam. Tak ji zabij. Ne, ty. Ty seš to obrněná lovkyně. Co kecaš, jsi úplně stejně, já už nemám torčky. Počkej, je to... Co to je? Enchanted scroll? Wow. Čuč. To se může evidentně Votoče. Možná používat na nějaký... Votoč se! Počkej, ukaž to, co to je? Votoč se. Enchanted scroll power, enchanting plus, oh, no nevím, co to teda je, ale bude to zajímavý. Jdeme dolů! Já už nemám torčky. Nevadí, jdeme dolů. Jaký krom nevadí? Jdeme dolů! Já už nemám skoro ani meč. Ne, já mám ještě druhý. O, by vidím. Přijdeme teda, aby to tady končí. Je to možný? To už je poslední patro? No asi jo. Ne, je tady to dolů ještě, tady. Jo? Já jsem to tam neviděl. Tak já jsem pár hodin zrovna, jestli slepice. Třeba... Slepice. Jo, ale vidím. Pojď rovnou dolů, pojď rovnou dolů, dolů. Ale kašli na ně, kašli na slepice a prostě pojď dolů, co počkej, nejníž. Počkej, klidu, já je musím nejdřív zabít. Já jdu dolů. Ne! Oni mi zabijí. Maki, pomoc. Takový to zabila mě slepice. Jo. Trapas. Jo. Počkej, já se nejdřív najím. Já bych se taky mohl možná najít. Ještě mám jo, to je ten kopr. A nebo napít bych se mohl. A asi oboje. Oh, ty máš lilek, jo. Jenom dva jsem měla. Já jsem si zrovna chtěl říct, nechci se podělit. Měla jsem jenom dva, sorry. Jeee. Hrozný, kopr, ani se nepodělí. Co kecáš? Oh. Tak jdu dolů. Jo? Jde to? Ještě dolů? Slepice slyším, ale jdu dolů. Taky, běž dolů, běž dolů. Já jí schodila dolů.
Jednu. Musíme zabít, musíme zabít. Sepni! Dobrý, po ní. Pár mě zajímá, jestli třeba prostě úplně, když půjdeme co nejníž, takže tam třeba budou nějaký speciální věci. To by bylo totálně super, kdyby tam byly. Ale mám štěstí, že jí svítějí oči, nebych ji neviděla. To je pravda, no. Ale furt tady nejsou žádný ale věci. Ale slyším jí! Je! Počkej, počkej! Lezu dolů. Hele, víš, no. Jak to jde vohcat? Běž normálně na žebřík, vylez trošku, aby za tebou nemůžou. Počkej, nevím, kde je díra. Tady já jsem znovu na tom žebříku. Tak běž dolů. Vážně jsi mě musela odšťouchnout. Počkej to, jsi pomalej. Tady dál. Teda, mě by fakt zajímalo, kam až to vede. Pozor, zabijte. Máš tři tam. Ještě jedna mám ty hápka. Rychle, zap to. Za tebou. Co? Bože. Dobrý. Tady je děvura dolů. Jo, tady to vede docela hluboko, takže pojď rovnou dolů. Počkej, jde děvura. Já ji nevidím. Já už ji vidím. Jo, ale furt se nic nového neobjevuje, to je škoda. Já jsem fakt jako doufal, že to bude nějaká novinka, nebo nějaký nový orečko třeba. A ono furt nic. Tu jsme fakt hluboko jako. No to teda. Teď už to nevede dolů. Hej, jo, fakt. Už to nevede dolů. Takže jsme na ne, ne vede. On je na tom ne, jenom... nevede. Jo, na tom je ten. Jo. Zjíš to. Já se musím najít, jsem mám fakt málo hápek. Já už jídlo nemám. Já mám, jestli chceš. Počkej, oblížím to. Nevidím slepice. Ale nevidím ani vchod dolů. Nevadí? Jo, je tady vchod dolů. Dobrý. Zase to vede dolů. Jo, to je dlouhý ječko. Ne, ty jsi tě schodil. Pardon. Tady, pojď dozadu. Lidi, omlouvám se, že nic nevidíte. Jo, tak trošku jo. Kde, co? Okej, já se najem. Slyším slepice. Ještě rotten flash si vemu. Potřebuju se vyhýlovat trošku právě, no. Ty kráso. Jako jsem dost zvědavý, jestli tady třeba... No tak. Jestli tady bude ještě něco, ale pochybu. Maki, kolik těch slepic za mnou jde? No to nevím. Je tady zase dolů. Ty ono to fakt vede furt dolů a dolů. Maki! Vendo, tady už fakt nic, to, furt je to to stejný, abych lezla nahoru a přišla se podívat na tu bohyni. Dobře, tak jo, tak asi já to kašlem. A klidi, dejte nám chvilku, než mi vylezem zase nahoru. Jo, asi já to kašlem, jinak lidi můžete tam všechno napsat, pokud se tady třeba něco novýho jako ukazuje, a spíš asi se, jak tak koukáme, nic neukazuje, no nevadí, no. Tak lidi, jsme opět už nahoře, vyspalí a zrovna nám krásně prší. Jdem se podívat na tu, na tu stavbu, jestli to už dokončilo. Vypadá to zatím, že ne. Ne? Ne. Jako ale vážně? Jsou tady kytky, hele staví to, jsou tady ty kytky bohyní. Pozor. Spider tady, nebo skeleton tady bude někde. Tam mám. Juj. Zap to. Počkej, já nemám sword. Nezničil se ti? Já nevím. Já si myslím, že spíš jo. Podle mě mi přijde, že spíš si nějaká slepice mi ho nesebrala. Ale houby. Nesváděj to na slepici. A máš hezký šíp v to v hlavě. Dobrý, sebral jsem ti to skoro všechno. Kolik máš? Hodně. Kolik? 6. Ty jsi do mě fláknul, ne, to bylo. Ne, tady furt po nás jdou, že jo. Zap to. Já nemám žádný sword nic. Já mám dvě srdíčka. Tak mi ho vyhoď. A na co? Já tě zachráním. No, jak se ho vytvoř, ne? Jinak víš o tom, no. Že je to možná tím, ty s těma srdíčkama, že možná když umřeš, jo. Tak se ti možná odeberou srdíčka, protože já už mám zase o tři mínus. Je to možný. To je divný lidi. Fakt teďko nevím, jak to s těma srdíčkama teda funguje, no. Nevím, ale musím se najíst. Já jdu prodat lilky.
fakt mi jako ten cápek už tve, já už to jako chci mít hotový a on furt tady bude stavět nějaký stromy tamhle, no to vidíme, jak to staví furt. Bože. A je to možný, nebo mě tak jako napadlo zase, no. Zase taková ta myšlenková fáze u mě, že co kdyby třeba tím, jak my ji spavneme, tak ona nám bude dávat zase nový questy. Je to možný. Ale nevím, necháme jakoby. Se překvapit. Právě, no, musíme se nechat překvapit. O lidi, asi už to máme postavený. Vážně? A je to jiná podle mě voda. Počkej, co? Nevím, má to jinou barvu než tato, tamhleta, čuč. No tak jo. Tak mává tato světla. A když do ní vlezeš, tak to nic nedělá. Zkusí nabrat a podívat se. Ale pak ji tam hlavně vrát. Skválně. Jo, že ji tam hodíš? Jo. To zkus. Počkat, já potřebuji prázdnou ruku. Dostala jsem... Tohle jsem dostala. Jako vodní. Vážně? Jako vážně. Aha. Nedostanu ještě něco? Já vůbec jako nevím, jestli jako sakra. Ještě k ničemu. Asi ne. To nevadí, tak máme krásný jezero pro ní, že jo? Já to mám dodat k těm ocasnicím. Toto jsem dostala. A jinak asi pro dnešek to máme všechno. Tohle je, počkej, tohle máme. A k čemu to je Nestbox? Jo, to je pro ty slepice. Jo. To je, a, máme to, čtvrtý. Oni, že na to můžou snášet si No, vajíčka. Jo. No, já si myslím, že tady to asi ukončíme, protože máme to krásně postavený. A vypadá to fakt hezky, bohyně ti už zmizela. Jo, já jsem se jenom by the way teďku kouknu a ano. Opravdu je tam to napsáno, že toto jezírko ano. Je v podstatě jakoby k ničemu, je to jenom prostě dekorace. Jako jenom, že do toho můžeš prostě dávat právě tu kytku, že to je pro tu bohyni, je to oficiálně pro ní prostě, no, ale jakoby neliší se to od toho, jak jsme to dělali předtím, no. Takže okay, to nevadí vůbec. Máme aspoň rozšíření takový. Jo, máme to aspoň hezký, takže lidi, pro dnešek je to vše, uvidíme se do dalšího videa, které bude u Wendy zase. A mějte se krásně a čus. Čus.